Tak teď jsme tady, Davide, pojď trošku blíž, ať na to viděj. Jsme tady, pomalu šplháme nahoru. Se zabiješ, Docela kámo. hodně pomalu. Dáš nahoru bloky? Máma mi volala, takže video je smazaný. To je smůla, příště. Co můžeš? Oh. No právě, já tam právě nevlezeš nahoru, protože to je hodně velký, já jsem to dal hodně velký. Krás se životem, to děláš, ne? No bez života to udělám. Bez Já života. vám ukážu tu skákačku, co jsem tady postavil. Ne, jsem to nepovedla, já vám to ukážu znova. Hop. Tady mám už vygenerovaný dobře svět. Tady ten právě mi nikdo nesmí smazat. Třeba jako ségra. Zase. Já jsem blbej. Předtím jsem to tak dobře skákala, teď ne. Tak já nebudu skákat, no. Do prčic. Mám zlatý mrkve. Přišla ti zpráva, Davide. Já vím. To bude asi hodně blbý, tam asi budu muset to vymazat. Co? No, jak ti přišla ta zpráva? To asi budu vymazat muset z toho Minecraftu. To jako budu muset odstřihnout. Jo, mám. Ne, dobrý, nestopuj to. Až to právě dokončím. Cobblestone. K čemu? Na hovno. Na nic. No právě. Co to bylo? Nic. To je ta pěděděrka. Jo, taky vím. Nej tady. Jo, je to tam, ono to tam pořád vede. Ty díry. Jo, co jsem tam vykopal, tam jsou ty osničení. Tam jsem naskákal. No právě, protože pak za mnou se může vyšplat zombík. Zombie. A zombie. Já se nebojím zombíku, ale bojím se nejvíc těch. Creeperů. No, creeper ne. Koslivců. Když vybuchnou přímo u mě, tak jako jo. Ale bojím se nejvíc Blazů a Endermana, když otevře tu držku, on tě právě pak pronásleduje a když ho zabiješ, tak on se zrodí jiný. A se spíš bojím nejvíc toho Blaza. Ten po tobě střílí ty ohnivý koule a ty právě na něj nemůžeš vyskočit. Jenom když máš bez srdíček. Hele, to je zlato, ale. Ne, asi. Taky vím, ty. Jsem taky blbej. No, vlastně. Já se úplně teď pletu. To je divný, že mě to nezapálí. Já se chci zapálit, dělej, zapál mě. 33, tady, 33. Já nevím, co mám říkat, protože já mám vygenerovaný svět jenom 3. A to je právě to hrozný, že já když odejdu od vesnice, tak já už právě nikdy nenajdu. Že jo, Davide? Právě když jsem od ní odešel jednou, tak jsem ji nenašel, měl jsem tam uložený diamanty, zlato a tohle. Tak já asi stopnu video, uložím ho, tak ho stopni. Tak čau!